Do Karviné jsme jednou jeli, tam jsme odehráli představení a oni nás za odměnu nechali sfárat do dolu 1. máj. To se nám hrozně líbilo, protože nám dali ty černý mundury a ty helmy a baterky a my jsme tam sjeli do té šachty dolů a tam stál takový člověk urostlej, průvodce, Steiger to byl. Ten nám říkal, chlapi. On nám vlastně všem říkal, když si to tak uvědomuju, chlapi. I našim kolegyním říkal chlapi. Těm se to nelíbilo, no a co měli dělat, vypadali tak, že jo. Chlapi, ty štoly jsou tu tak spletité, že tu, jak se mi kdo zamoce, tak se mi z toho nevymoce. Vyrazili jsme, ušli jsme 100 metrů, on vytáhl papír a říká, urobíme prezenčku. Četl naše jména, my jsme se hlásili a on měl radost, že tam jsme. Když dospěl do konce, tak Franta se přihlásil a říká, nečetl jste Krausta. Ten se úplně zmatněně podíval do toho papíru a říká, ten není napsaný. No, není napsaný, ale je tady s náma, říká Franta. Takový burdel tam mají nahoře. To byla na tehdejší dobu docela odvážná věta. No nic, já si tě tam dopíšu. Jak se jmenuješ? Chroustal. Chroustal, jak dal? Josef. Josef. Kurník šapa. Teď se myslím, nevende to F. No nic, no, budeš si to muset pamatovat. Šli jsme, zase asi tak 150 metrů a on zase, urobíme prezenčku. Vytáhl ten papír, teď to zase přečetl celý, dospěl až do konce a říká, chroustal. Chroustal. Chroustal choze. To byl inteligentní Steiger vlastně. Chroustal ozvi se. Chroustal neroprču. Chroustal kde si? Chroustal? Není tady, říká Franta. Jak není, je napisaný, tož musí být. No jo, on tady byl, ale on se asi ztratil někde v těch štolách. Chlapi, ježišmarja, to mi neříkejte, jestli se ztratil v těch štolách, tak já jsem bez premií. Vy jste bez premií, my jsme bez Chroustala, to je horší. Co budeme robit, říkal Andriš Tiger, co budeme robit, co budeme robit? Nic už je tady, říká Franta. Fuj, to mi spadl šutrák ze srdce. Chroustal, to mi nerob také prče. Já si tě odfajfknu a jdeme dál. Šli jsme dál. A my jsme si mysleli, že je konec. Jenomže ten Franta, ten to dotahoval všecko do absolutního konce. On šel za ním a furt mu říká, poslouchej, člověče, ty nás furt tady vodíš nějakýma propagačníma štolama, tady vedle sebe projedou 3v3, jestli jsi normální. Ty nás zaved někde, kde se klepě, kde se bocha, makačka, rozumíš, inspiračka. To. My potřebujeme vidět nějakou inspiraci, rozumíš, herci, rozumíš, to nás nezajímá. A to já nemůžu, to by byl průšvih tam nahoře a to. Ale tak dlouho ten Franta ho opruzoval, až to skutečně dosáhnul. On nás zavedl ten chlap do míst, kdyby jsme viděli něco, co jsme nikdy předtím neviděli a už to asi taky nikdy neuvidíme. Tam byl asi tak metr krát metr vysekaný otvor. Tam ležel chlap na zádech, měl rubačku v ruce, nad sebou to takhle rubal, na něho to padalo, ty šutry, on to odhrabával, další to dával do vozejku, ten to tlačil pryč. No hrozná práce. Ale oni, když nás uviděli, to byla hrůza, oni úplně se vyděsili, teď na nás zírali, říkali si, co to je? Nová směna? To je blbost, takhle brzo v životě nepřišli, no. Delegace, že by to... Ne, ty se nesmějí, to... Permonici. Teď my jsme postupovali směrem k ním, v našem čele šel ten Franta a rizí brněnštinou těm karvinským horníkům oznámil, hoši, nic si z toho nedělejte, my jsme sakmarovci, my jsme se sem právě prorubali z Ostravy. No to se jim líbilo, samozřejmě, že jo, hned se s náma zkamarádili, Franta si od nich půjčil rubačku. Uvalil jim tam metrákový šutr, pač měl velkou sílu a oni furt, co s tím budeme robit, co s tím budeme robit. To jsme pochopili, že tam v podzemí hodně populární věta. Ale Franta jim říká, hoši, já vám s tím neporadím, já vám řeknu jedno, já v Brně bochám v uhelných skladech,
To byla pravda, on tenkrát rozvážel uhlí, byl to muž mnoha zaměstnání. Říkal, já vám řeknu, že to, co vy tady za jednu směnu narubete, to já v Brně v pohodě za půl hodiny rozkradu. To se jim líbilo ještě líp, samozřejmě, ale pravda byla, že oni ti kluci uhlaští s tím uměli dělat kousky, protože já jsem tenkrát v Brně bydlel v panelovém domě a jednoho dne u nás zazvonil zvonek a já jsem zvedl ten domácí telefon a tam se ozval hlas naší domovnice, pojďte si dolů uklidnit uhlí! Dám. Jste se zbláznila, paní Nováčková, nebo co? Ne, vy jste se zbláznil, prej vám málo topím! Já jsem sjel výtahem dolů a tam byl vchod zavalený 10 metrákama černého ořechu. A v dálce odjíždělo uhlaský auto a Franta na mě dělal... To mě na něm taky fascinovalo, že on neváhal do toho humoru vložit i prachy. Klidně. Ale fakt byl ten, že oni si to zase dokázali vrátit. To je pravda, protože pamatujete si na Hvězdáře Hřebačku? V 60. letech. Tomu přivezli jednou taky kluci uhlí. A on jim říkal, mladenci, složte mi do sklepa 25 metrických centů a já se zatím se svým psíčkem zajdu projít do nedalekého hájíčku. A odešel do velmi dalekého hájíčku a chlapce to inspirovalo a dali mu tam toho o 5 metráků míň. On se vrátil a řekl, srovnáme to, chlapci, já se jenom s vaším dovolením podívám do hvězd. Tak mladenci, to by takhle nešlo. Vy jste mi tam toho dali o 5 metrických centů méně. Mistře, promiňte, dorovnali to, odjeli. Za rok se do té ulice vrátili zpátky a přivezli uhlí nějaký bábince. Nosili to v těch putnách. Bábinka už byla poučená, tak si čárovala každou tu putnu, aby ho žádnou nepřišla. A Franta k ní přistoupil a říkal, babi, poslechněte, nikému to neříkejte, jenom tak mezi náma, jo? Když tak si tam nějakou putnu připište, ať jich máte víc, ne? A babinka, jak byla nadšená, tak říká, poslechněte, když vy jste mě tak dobře poradili s těma putnama, já vám taky něco řeknu. Ješivá, chcete, já vám řeknu, jak to bylo tenkrát s tím mistrem Hřebačko, jak jste mu dovezli to uhlí. No to bychom rádi věděli. No to bylo jednoduchý, on se takhle díval ke mně do okna, jo, místo do nějaké hvězd. A já jsem mu za zásluhu naznačila, 5 metráků vám nedali. Takhle to bylo, chlapci, víte? To byl jeden z mála momentů, kdy někdo vytočil Frantu Kocourka, jinak to bylo většinou opačně. A musím teda popravdě říct, že se to dost často týkalo mé osoby, protože my jsme s Frantou vždycky na všech tuzemských a zahraničních zájezdech, protože Franta u nás na provázku hrál výtečným způsobem roli kapitána v Comédie dell'arte, bydleli v nejsexuálnějším pokoji číslo 325. Ten pokoj byl díky Frantovi opředen tolika historkama, že už sám jsem věřil, že se to tam skutečně stalo. My jsme ho de facto dostali jenom jednou. Ve Francii to číslo 325, pak už vždycky jiný čísla. Ale Franta byl vyučený písmomalíř. A on si sebou vozil to nádobíčko a všude, kam jsme byli ubytovaní, přemalovával to číslo, které jsme dostali v duchu těch ostatních čísel na ostatních dveřích na 325. Tak dokonale, že to nepoznali ani uklízečky, které uklízeli 12, 13, 325. A už si stěžovali. A já jsem na ty 325 zažíval s ním neuvěřitelné věci. Třeba jednou jsme jeli do Francie a Franta sebou vezl kufřík plný dámských intim sprayů. Nevím, kde to vzal, to nebylo podstatné, jemu pořád někdo něco dával. A já jsem říkal, jenom jsem nechápal, Franto, proč do země Christiana Diora to vezeš? A Franta řekl, Miro, to se bude výborně hodit. Vůbec už jsem nepochyboval. Přijeli jsme do Avignonu, ubytovali jsme se na naší 325. A šli jsme na nákup. Měli jsme tenkrát pár flinců, koupil si jeden svetřík a doma bylo plno radosti. A každý se vracel z toho nákupu a z toho našeho pokoje se vozívalo. Ježišmariáta, já si umírám, já vůbec nevím, co to je hrozná bolest. Já vůbec nevím, co mám dělat. On Míra odešel, vzal si klíč sebou, já teďka tady ležím, já jsem, no to je příšerný, co mě se stalo, co já mám dělat. Všichni toho Frantu znali. Vy už ho taky znáte. Každý přesto všecko šel k tomu pokoji a říká, co je, Franto? Co se stalo? Já ti nevím, člověče, podívej se aspoň klíčovou dírkou. Tak tam každý strčil takhle oko a ozvalo se...